Okay, riders, let's set them up. Riders ready. Watch the gate. Tak to Saki, co říkáš na závody? top kvalita. Jo? Mhm. Jak by si zhodnotil dnešní počasí? Už jsme dlouho nezděli v bahně a ten déšť. Mohlo by teda víc pršet ještě. Nepráší se, víš? Nepráší se. Mohlo by víc pršet, aby to jelo rychlejc. Jaký máš šance? Jako všichni asi. Jak se cítíš? Cítím se, tyjo, těžko říct, viď. Zatáčky jsou zrádný.